zdravím vás z Moravskoslezského kraje, z okresu Frýdek Místek, z Bašky na Dřevěném kopci, kde je můj domov. Jsem Dáša Papřoková, jsem terapeutkou metody Ruš. Co je Ruška? Ruška mi přinesla do života nový pohled na sebe a tím i na svět kolem. Jsou dva základní principy metody Ruš. První je, co mi vadí, je můj problém. Proto nejde nic okecávat, hrát si na chudinku nebo svádět něco na druhé. Druhý princip, jsem k sobě pravdivý. Takže díky metodě Ruš si potom mohu vyřešit veškeré problémy. Proč Ruška? Živě si pamatuju, jak jsem byla u zvíček neštěstí, trápení. A postupně jsem absolvovala terapii, kurzy v hotelu Chytrov. A můj život se stále více a více projasňoval, sklidňoval. Získávala jsem víc a víc energie, štěstí, lásky, tak, abych mohla žít podle svých představ. Kde a kdy? Terapie probíhají u mě doma, trvají 4 hodiny a jsou určeny pro člověka, který je rozhodnutý pro sebe něco udělat. Nikdy není na to pozdě být šťastný nebo šťastná.